Takže nás lidi, já jsem Mek a se mnou je tady dneska Halovec, čau Halo. Čau, tady se Bedworsy, tady s banánovcem LPCZSK. <laughs> jo, a já jsem pro zase grab furt, já jsem prostě furt grab, co se dá dělat. Každopádně lidičky na Bedworsy jsem si sebou dneska vzal hejlovce, protože on by to pvpčko měl dávat daleko lépe než my, takže mě bude kryt záda a já budu zatím se válet, já nevím, budu mít nohy na stole. <laughs> <laughs> tak jako takhle zas, hele, já bych možná si vzal nějaký věci a šel rovnou zničit tady ty vedle nás. Upřímně si myslím, že bychom na to mohli jít takhle. Mm, dobře, takhle z... dobře. Jak já rychle, chceš? stavím tu postel tady takhle. Jo, vůbec stavuješ, dobře, tak já beru bloky teda na stavení na střed. Já se vybavím. A nebo Ale, na vedlejší. No, na vedlejší. Já, já, bych radši, kdybychom dobili ty vedle a jako by postavili si od nich na mit, protože aspoň to potom bude lepší, že oni to budou muset obcházet vždycky, víš co? Aha, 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 jasně. Ještě jeden. A... Aspoň jo, a nebo, jeden nebo počkej, na nikoho se nevrhej, protože jdou na nás tady ty oranžový. Už jdou na nás, jo. A, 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 kámo? Tak a teď, teď jsme jako ve, ve velkém průšvihu. Ty musíš vzít jednu stranu, já vezmu jednu stranu. To jsou no, na nás takhle rychle, Co se zbláznili. Kámo, tak to je drsný. Hezky, teď, je dole, tady. je dole, pojď no teďka te, ten, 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 ten z druhý. z druhé strany. A počkej, ono tady jde, pozor, další kámo už jde. Zprava, tak to hlídej. Budu se snažit, no ale jako nic neslibuju. Červený jsou nice, kámo. To jsou ty, které na nás nabíhají. Drž tu druhou stranu, pozor, už u nás. Jo, jo, on, to, on jsem ještě neskákal, tak jsem ti šel pomoct. Dobře, tak vydej tam tu stranu, dáme teď končím. Dobře, jdyskolo, dobře nevím, hlídám. Hele, jdou sem, ale schazují se tam, takže jsme v pohodě, oni se povraždějí. No, vidíš to. Vraždějí se tam. Ale dobrý, Ta... já ho tak trošku jako provokuju, tohle <laughs> Neští čet citrone, jo. <laughs> uh, ne, nebudu číst čet, a no, no, ne. Modrý byli zničený, OK. Kam on je furt provokuje? Ty se aspoň vybav mezi tím, co on mě tady provokuje, tady ten týpek. Jo, já se snažím teďka spíš se postarat o postel, to je takový důležitý. Jasně, chápu, chápu. Kamane, jak mám schodit? Možná, hele, koupil bys takovou tu tyčku na opičky, takovou tu knockback. No jasně, jasně, hned to bude. Ale dobrý, já ho tady opatrně hituju furt. Jdu ti podat. Dobře na nás, kámo, pozor, i s full brněním. máš to nahoře, týka, máš to nahoře. Díky. Schoď ho. Jasně, budu se snažit. Budu se tak. snažit, Já si vezmu lepší zbroj, aspoň za Ale tím... jsou tady na mě oba dva, tak když tak, kdybys mohl, abys je tak nějak postrašil. Jo, určitě, pojď si vzít zbroj zatím, aspoň tuhle. Když chceš. <laughs> Spadl. Tohle si dobrý, pak vezmi. Spadl. Dobrý díky. Kam on spadl ten týpek, takže no, tak jako super, tak dobrý. Je minimální, ale přece jenom bych rád, aby tam někdo byl na té stráži aspoň jeden. Hele, kup si krumpáč. Mám, mám, Zkusíme Kámo, ty postele, jak padaj. Hrozně rychle, ty on jedni z posledních, co ji budou mít očividně. Asi jo, no. Hele, <laughs> já, budu půjdu pozbírat no, Ironik červený, jo? Zvládneš to? No tak já se na ně snažím jak naběhnout, no spíš kdybych koupil nějaký krumpáč, naběhli bychom tam. Dobře, dobře, já to tady jen poberu, běžím domů, ať se líp vybavíme, a hnedka koupím. Já se jako tam bojím, hele, jde zpátky na nás, jo? Jo, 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 už jsem tu taky. OK, Jdou na nás oba dva teďko, jeden se staví hor, horem, hořejškem. Ty jo, hele, vydrž to chvilku, já jsem koupím jídlo. <klam> Kámo, nedosáhl jsem na něj jeden. Rychle jedna šunka. Ty, jak se k nám staví, to je šmej, ten nahoře. Tak, počkej, já jdu na naše, já jdu na naše týpí. Ale jeden jde, jeden de dolem, jeden horem. Toho, ten dole je mrtvej, teď ještě toho nahoře. Nebo počkej, já na ně zkusím naběhnout, jo? Já jdu na ně. Tak ty zkus. to drž, já ti věřím, že to dáš. Jo, dobrý, já jsem když tak nahoře, mám ale krásný za mnou, skočil za mnou. Ty jo, dobrý. Ne, nemám jich kam, oni vůbec nemají obestavenou postel. Tak jdem tam, já mám věci ještě. Dobře, zkus to, ale ať tě neschodí, dávej bacha. Počkej, běží tam takový ten Lempel, který tě schodí hnedka. Vidím to, vidím. A má tyčku? Nemá. Nevím, ale on tě... Ale tak tam, dek tam rukou. počkej, je u nás lempl. Fakt? Jo, a schodil mě, ale zabil jsem ho. Jo, nice, dobrý. A jde další, jde další, ale, ale do něj. Škoda. škoda, a to si to ještě to. říkal, Schodíte? tě. No ne, neschodil, jo, schodil. <laughs> <laughs> ale dobrý, já to na ně zkusím jak na ty hlavně dávej taky bacha z druhé strany, protože tam je to taky nebezpečný celkem. Jo, jo, jo. Ale dobrý, z druhá strana je v pohodě, tak kdyby si mohl za mnou jít, tak by to bylo super. Kdybychom zkusili jeden dolejškem a já bych šel hřejškem. Dobře, pane, posto, beru na to věci, hned kadu. Fajn, hele já se tady stavím někam nahoru, jak nějaký Tarzan. No, to, to jsi už dobré, Tak, počkej, už tu za tebou. <laughs> nice, tak pojď. Ty, aby nás ale neoběhli. Ne, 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 hele, nejdu na zatím, zatím ne. Mám jít se sekat? Jo, pojď, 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 já už, já už fajtím. Dobrý, jeden je mrtvej. Druhý je mrtvej. Ničim. Tak a killuj, teda zabijej. Jasně, čekám, až se nice, Hezky, máš to? A pojď, zabijeme ještě, pojď. Pojď, pojď do, do nich. Zemřete, kámo, pozor. Ten na tohle, pojď ještě druhej. k nám, druhý. Dobrý, Běžel tnám, ale nemá krumpáč, to je dobrý. Ne, je mrtvej, nice. Super, mě, práce, tak Protože já jdu domů, Jo, a pozor tady, ať nespadneš, tady je to nebezpečné. Jo, já, já si to radši vůbec Já, se znám. Já spadnul. Hele, teď možná půjdu z druhé strany a ty mají o mnoho lepší věci než my. to jo, no. Však ty tam, ty červený. Mám tam zkusit naběhnout tak jako bez hlavě, tak jako čus, jenom jako pod, chci, chci, vás podráždit. Hele, můžeš to zkusit, jak chceš. Já nevím, jestli nebudu mít luk právě. Hele, střádej irony, kupuj si lepší brnění, já na něj jdu naběhnout takhle. Zkus to, zkus to. Když tak můžeš potom zkusit Lucky Block, ten je taky dobrý. Hele, když tak, když náhodou potkáš Irony, tak s nima zase vyraž domů, jo, jako zbytečně ti nepřijdeš má věci. Prudka, ta týpka. Hmm, to je blbý. Ale dobrý, neumí s tím nějak moc dobře. <laughs> Zatím chytám já jí a nebo na mě. Aha, a dva irony, ne jeden, tak nic, taky holka, budu mít prut. Holka, nedělej. No tak, holka. Šupečky, jeden aeron, na zbroj. Ona se, ona se ráda hraje citrony. Ježišmarja, taky ulov, prosím tě. <laughs> Já přem... Hele, možná kdybych mi přišel pomoct a lovil jich chvilku ty, tak já bych se tam jako jaksi dostal. Jo, tak s tím ti nepomůžu. Ale kdybyste si vy, dámy a pánové, chtěli něco ulovit, tak dole máte v popisku odkaz na obchod G2A, kde můžete pořídit nějakou myš, klávesnici, nějaký součástky k počítači a nebo třeba něco na sebe. Každopádně, než je zrubeme, zatím tam třeba mrkněte a my jdem na ně. Partway. Super, ty o ty mě ani nepotřebuješ. <laughs> <laughs> Meč. Ale jo, jestli že potřebuju. Je ale musíme dávat pozor na naší bejsku, protože oni nás můžou obejít. To můžou, ale cestu tam nemají, to by museli Ender Perlou. Oh, nice. Ale dobrý, tak uh, vezmeme to přes tady ty na mit, nebo přes ty vedle na mit. Jsme top 3, hele, jsme top 3 teďkon. Mm, tak to už je dobrý, si myslím, jako na první hru, to je dobrý. Oh, on má luk, bacha, kámo, má luk. Ať má nás se look, schodí, ale dobrý, mě netrefil mě, v pohodě. Mě, mě málem sundal, kámo, Dělej, Dobrý, šup. dobrý, netrefuje. Nice. A to je, oh, on má, on má ten, on má explozivní. tak to jo. Ale musíme, musíme hrát to, že tady to je náš ostrov. On bude sem a přitom tady, budeme vedle. <laughs> On se musí jít. Jaká to je barva, neviděl jsi ho? Šedivej. Šedivej, no tak ty ještě mají postel. Mají no, právě a oni budou ty nejsilnější, protože ovládají střed. Ale já kupuju nějaký endstone, jdu to trošku vylepšit tady. Dobrý, ale já bych šel odsaď na střed. Normálně Než bych běž. se toho nebál. Půjdu se stavit teda, ale nevím, jak to dopadne, jo, ne neslibuju nic. Já tady budu, když tak neboj se. Jako kdyby jsi chtěl vybrečet víš, nebo jo? tak. Ale jako bojím se, že spadnu. <laughs> ale řeknu ti, kdyby na tebe střílel, no, jestli ti to pomůže. Tak já se teď on, hlavně nebudu mluvit, protože se budu. Hele, on, on bude obíhat, kámo. Já ho vidím na minimapě a možná se bude stavět. k nám, jakože na náš ostrov. Mhm, mm mhm. Mm no, já přemýšlím, že to je červený. Zatím, zatím, je to v pohodě, zatím nic nedělá, ale. Už... po tobe nikdo. Ne, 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 dobrý. Ale tak oni jsou v pohodě, Hle, ale to někdo tam jen. je, vidím tam nickname nějaký jako. Ne, ne, já tady nic nevidím na minimapy. Tak super, to na ta minimapa je na tohle výhoda boldy. docela, no. To jo, no. <laughs> jako hodně velká výhoda. Dobrý, beru ty goldy a půjdu zpátky k nám. Ber, ber ať máme luky, pak to bude daleko lepší. Yes. Ale mi tam otvírají lucky bloky, takže můžeme jenom doufat, že z toho nedostanou legendary sort. Protože jestli jo, tak budeme háje hodně. A můžou i bouchnout třeba kvůli tomu? Eh, uh, ne, nemůžou. Lucky no, lucky tak to jsou, jsou fakt ty no lucky, lucky, bloky, tak to nic. No. <laughs> Ale zkus, tak taky kupovat za pět a jednou můžeš koupit jeden lucky block. A aha, může ti Legendary Sword, který je, uh, který je vlastně diamantový meč s knockbackem 2 a sharpness 2, nebo... Ale pozor, jde nám, kámo, jde nám. A je to odkud? Tady, ze strany, leva, levá strana. Aha, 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 vidím ho tam. Uh, ty je, Nosím, ve máš, block, je ve specials, lucky uh, block, nebo kde je? Ve specials? jo, úplně, úplně je to vpravo. Tak schválně. Něco mám, sort level 1, hm, tak nic to nevadí, ono někdy ty laky, někdy unlucky. Hele, dobrý citronem. Tak, na a tady máš 6 goldů, ještě nalož s nima jak chceš, kup si na to, co chceš. Já jsem si koupil meč nejlepší za pět a za jeden jsem si koupil krumpáč. já mám plně jasné, já si vezmu luk a díky za krumpáč už jsem ho já náhodou měl tenhle, ale nechám ho tady. Tak já zkusím další lucky block, třeba budu mít větší štěstí ale než chceš pro, ty já jako mě stačí luk. já mám prut právě, to je moje základní a... výběr. oh, strenčka, kámo. Strenčka. To, to, si vem, a když tak při nejhorším to jo. No, to pomůže pomůže určitě. Strangečka zabiješ na dva hity týpky. Hmm, s dobrým mečem, to bude fajn. To je sekačka. To teda, ale tak já jdu asi zpátky na mid. No já bych tam, no, no zda dobrý, zda. tak tam skoč ty teda. To nebo, nebo ty. dobrý, tak jako klidně můžeš jít taky se mnou. no já, já se nefneš, bojím ne? právě, aby nám to nepodkopal, protože máme velkou výhodu, že máme postel. Hele, nikdo zatím tady neto, já fakt mám přehled na té minimapy, já ti můžu říct, kdy se děje, co se děje. Dobře, tak já jdu na střed s tebou, kdyby náhodou. A Manky je teď u něj v bejsce, jako můžeme na něj zkusit jít trašnout, ale nevím no. Já bych pozbíral goldy, ještě si koupme lepší look, třeba brnění a potom až. Ty krásou nejme mega daleko ode mě. Nedaří se mi otrefit. Nejdou k nám? Jo, oni to mají hrozně dobře obestavený, možná bychom taky měli trošku víc obestavit toto, tu naší postel. Mhm, mm jako podívej se k těm, žlu k těm purple, teda pink jsem chtěl říct. Ale teď jsem, teď jsem právě šedej jo? teďka. Vidím ho, a vidím ho, ale nech, nech ho se mít, nech se mít že nevíš. A potom to, dělo. potom, potom na ně nalítneme. Však, jo, však jo, a zatím můžeme sbírat goldy, to je dobrý. Yes, yes, yes. Tak, jinak lidi, kdybyste si chtěli zahrát někde třeba Bedwarsy, můžete skočit klidně na SGčka, občas se tady takhle točí a ještě jednou děkuju, že to, že to jdeme spolu nahrát a doufám, že to vyjde dobře, držte nám palce, klidně nám držte i palce nahoru, jestli chcete vidět další minihry. Yes, yes, Hele, citrona, nekoukej na něj, prostě si zalez, vyjdeš že no, gody, na prostě, jako kdyby neexistoval. No, ať přijde. On si bude myslet, že na ně nevidíme, že jsme úplně blbí a pak uděláme he hey, Ale on, <laughs> on, se, on, to, on to obíhá celý. To se mi nelíbí. Já možná to stáhnu už do bejsky. Mm, tak to stáhni, já to ještě chvilku počkám. On našel Legendary Sword, no tak to je blbý. No, ale tak. Tak, tak toho může zabít jenom ty tou a on jde zpátky, takže možná půjde na mit. Hele, víš co, tak třeba ho střílíme. Počkej, ještě pár vteřin. jdou sem, jdou na mít, jo? Tak bacha, dávej bacha. Já to jenom oběhnu, ještě vezmu ty goldy a jdu domů. Jo, já jsem tady s tebou, takže neboj. Dobrý, dobrý. Pak půjdem domů. Jo, to bude ale, to, to bude těžší je sundat. To bude mega Máme luky, tak to půjde nějak. Hele, jdem domů? Já se ho fakt teď konbojím, že on má leg legendární meč. K tomu ještě má ten explosive bow. Ale já ti ten strength nechám, ty budeš bojovat s nima spíš než já, tady to máš. Uh, asi není potřeba, ne? No, no tak jo, tak dík. Radši si ho vezmi, já jdu domů, jo, s těma goldama. OK. Já běžím taky už. Mám 12 goldů u sebe, s tím něco zmůžem. Přeskoč to. Můžem třeba koupit Ender Perlu. Tady je škoda, že ten Invis Potion jakoby, že vidět tvůj nick tady, to je hrozná škoda. Mm -hmm, jasně no, že to není dost tak invisible. Jo. Ale já zkusím koupit laky bloky za to, co tady máme, jo. Jaký Upsi, máš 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 level 3? A on obsadil mid, my jsme ho tam možná neměli pouštět, kámo. Uf no co, no, ne, level 3 ještě nemám, to si koupím teprve. No, tak si to koup. A my jsme tam fakt neměli, po... teď pozor, střílí po nás, jo, bacha. Dobrý, netrefuje. Díky. Dobrý, mate. Já nás takhle bestavil, ať tady můžeme dělat, co chcem. Ale koukej, jo, teď ho trefím. A tak ne. Tak si koupím těch. Kámo, a pozor, jdou na nás obou stran, jo, teď, takže dávej bacha. A jo, ze tady je. a zprava, vidím to. Jo, a gravity graná tady je, promiň, spartl jsem se. Je Dobrý, máš nějaký irony nebo nemáš? Nemám, nemám, teď u sebe ne. Hmm, nevadí, nevadí. Ale já bych to možná vzal tady na to vedle. On je tak jako osamocený. No a nebo když to vezmeme přes střed, tak bém u něj doma dřív než oni, kdyby jsme se rychle Ale on na středu, to. právě on má explosivu, on teď tě, ten tě prostě odbouchne za chvíličku. Hm, hmm, hmm. Ale já to zkusím, jestli si mě všimne nebo ne, snad ne. Budu předpokládat a doufat, kámo. Dobrý, já zatím koupím jabko. Dobrý, já běžím za ním, jo? Tady koup, Tak. Mám ještě čtyři ty, Goldio, tak ne, to nějak nevadí. Ale dobrý, zatím, zatím možná půjde na tebe, jo? ale tak ty se ubráníš, ne? Jo, to tady zvládnu nějak, nebo to bude v pohodě. Ale už jsem mě asi vši... jo, už, se vrací, už jsem mě všiml, kámo. Už jsem mě všiml ten týpek. Takže už jsem teďko na mužce, na jeho mužce. A mít na střed, to sbírat? Hele, uh, je to na tobě, jako jestli se cítíš, tak určitě můžeš. Ale taky dávej pozor na ty, ty, na ty růžový, oni jako to je taková ta tichá voda. Aha, jasně, jasně no. <laughs> Roz... Tady nám to rozbili, tyjo. Rozhodně bych nešel ale teďka na růžový teda. No, ty to mají pěkně obestavený, co? <laughs> no, to jednak, ale taky hlavně mezi tím ty šedý se budou vybavovat a pak jsme v háji. Jo, jasně, no. Ty, ale ten šedý je tam sám jeden. A dobrý, já jdu na ně, já to jdu pokusit, hmm. jdu to zkusit, kámo. Buď se to povede, nebo ne. Já doufám, že koukám na tebe. Máš Matildu povede, za zadkem. To no je moje Matilda. Tak dobrý. Já pro jistotu víš co. <laughs> hele, zatím jsem mu dost ubral. Jeden nemrtvej, další mrtvej, mami. Kám je další je mrtvý mami. Kam asi mám? Super, tak já ti jdu ještě rychle. No, i když já, víš, co já půjdu k nám, protože co kdyby nás teď někdo Půjdou k nám, hele, půjdou k nám, tak dávej bacha. Půjdou na mid, jo, jdou na mid. Jdou na mid? Jo. Tak je s na midu? ne, tak nejdou na midu tady vedle ke žlutej, ale fakt dávej bacha, jo. Jasně, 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 já hlídám i ty růžový. Dobrý, jeden no. A no, bacha. On, on to obchází, tak bacha, jo, dávej. Růžový si tam hrajou. Jo, tak já jdu k nám Uha, směrem. Tak pojď kámo. Jo, bude to lepší, bude to určitě lepší. On kámo jako nemá co dělat. On jediný, co může udělat, tak mě schodit, ale já ho stejně zabiju. Mm -hmm, mm -hmm. A ta strenčka je mega OP, aby se určitě hodila. Ještě jedna. Dobrý, já mrtvý. Není mrtvej, OK. Ale dojdu domů a čekám tam na jo, něj. A jde Uf. k nám, jo, vidíš jo? On si myslí, jo. že něco zmůže, chudák. Toho je mi celkem líto i. Ale dobrý je tvůj Citron neber. Dobrý mášo. Try Citron je, je tvůj lup. <laughs> je to tam. Kámo, ty růžový, ty, ty, já nevím, co to oni dělají, jsou fakt takový tichý, takový jako plachý. Někdo doufám, že ti nevadí, že to nechávám takhle na tobě, ale někdo musí vždycky tady hlídat. Ne, v pohodě, v pohodě. Hele, mám lev, bow 3, tak ten si vem ty, já ti věřím. Jo, díky, díky. To bylo s toho lucky víš, kolik stojí ta strnička? Kolik máš goldů? Uh, pět, chceš? Já mám dva, tak kdyby, teda, kdybys mi dal dva. Máš to v čestě, když tak. Jo, já si vezmu dva a z toho ostatního se klidně vybav. Mm -hmm. A ty poslední budeme zničit spolu. Dobře, dobře, dobře. Ty jo, tak Nebudu to mi to ještě vyhrajeme, to vypadá. Je to možný, ale nic nepopírám, tak co? Hele, vem si zlatý jabko, třeba ti pomůže. Eh, jo, díky. Tak. Hodí ale se ne, asi, já to kupuju vždycky kupíme, teda skoro. Asi koupíme enderperl. Jo, jo, já jsem taky měl. Ale já jdu našetřit na dvě enderperly, jo? Tak mm -hmm, ty já... k nám, protože... Ne, nebo ne, já jdu k nám ty našetřit, tak to další. Dobře, tak. ono už to tam bude nasponovaný a růžový tam nechoděj. Mm -hmm. Já jdu k nám, aby náhodou se sem nedostali, víš, k nám. Jasně, jasně. Ale má, tak mě pozor, oni tam mají jako v týmu Alfu. Hmm. A oni mají ten Legendary Sword? Nemají, <laughs> nemají. Nema, to měl tady ten, který ho jsem zabil. Dobrý, tak v pohodě, tak super. Já jen tak pro jistotu, víš co, aby to neměli taky, to by mě překvapilo. kde oni jsou? No, ono to vždycky napíše do chatu. Ale kde oni jsou? Kámo je třeba vůbec nikde nevidím na mapě. Já jsem je teďka viděl u šedejch, mám pocit jednoho. Já tady fakt nikoho nevidím, to je divný, to se mi nelíbí. Tak, přeskočím si to tady, beru Ender Perly, chceš taky? Jednu? Jo, klidně můžeš jednu, no. A potom se vrhneme na ně. Ale jak to tak uděláme? Jo. jo posejme se sem k modrým a od modrých to vezmem tam. Jo, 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 jo. já se budu postavit k modrým. Mám taky? Můžeš, můžeš, Poč. Dobrý, já pus s tebou teda. Jo, ale on, on, už jde zpátky, už jde zpátky, už mě vidí. Počkej, takže jdem na ně, jo, říkáš, od modrých potom. Yes, yes, ale já se bojím, že mě schodí lukem. Já ti řeknu, když bude střílet. Nekouká zatím ani. Ale možná už kouká, bez tří střílet asi. Ne, dobrý, staví, tak v pohodě. Jo, dobrý. Stav. mhm, mm staví. E, máš ještě na nějaký ty gravity granáty volno? Ne, ne, nějaký... ne, ne, nemám. volno jistý, jo, ale suroviny. nemám na to suroviny. Dobrý, jsi tam. Nice. Tak, zlatý jabko si dej. Jo, jasně. A enderperlu teda mi hodíš? Jo, tady máš jednu. A jeden bude ničit, ten bude bojovat, já budu bojovat, ty budeš ničit, jo? Počkej, ty jsi mi nehodil tu Hodil, tady, tady hodil. Tady. Hele, portujeme se tam, a tě překvapíme. Tak, Adem, pojď. Já jsem vůle, já jsem to udělal špatně, ale ne, já, já jsem mrtvej, Pojď, dáš to sám, pojď. Zkusím. Dáš to sám, pojď, musíš, pojď. Počkej, dáš to. já to obejdu. Pojď, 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 rychle zabí. On si tam dělá lucky block, neví o tobě vůbec. Pojď, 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 jdu, do dobrý. On má dobrý. legendary sword, pojď do Já někam. ho vezmu. Mám pojď legendary sword. Do něj, kámo, pojď, pojď, pojď. Počkej, já to vezmu vrchem, já se musím dostat k ním do postele. Co, cože? <laughs> ale já tam běžím. Já jsem, já se tam nějak snažit dostat. Jak, jak seš na tom zatím? Krčím se, neví vůbec kde jsem. Do prčic, ale ničím krumpáčem dřevo, to by se nemělo. <laughs> to nevadí, to nevadí, to nevadí. Běžím tak to tam, znič! Jo. Zvládáš to, nebo ne? Není to. Počí, ale dřevo, nejde, dřevo nejde ničit. Já vím, Nechci, já se, se snažím ničit ten sandstone. Hledám cestu, hledám cestu. Hele, uh, jsi u nich, jo? A ví o tobě, nebo ne? Neví. Neví? Ale bude vědět. Tak drž shift, on o mě jakoby neví no, zatím. Hele, já bych strašně rád se dostal dovnitř, ale já nevím, z který strany mají ten vchod, oni to mají nějak to, nějak pootočený. Uh, hele, je to úplně ze předu musíš, a já tam běžím, tak když tak mi pojď pomoct dopředu. Jdu na ně, jo? Dobrý, jsem tu, jsem tu u nich. Tak, já, já jdu teda ničit, jo? Ty bojuj. Ty máš jo, ty pomoci, jasně, je, ty. jasně. Hlídám tě. Tak jo, hlídej, hlídej. Dobrý, je dole. Tak a hlídej, jo? Hlídej, hlídej, hlídej. Jo, jo, jo. Právě, že ta vlna mě úplně zmátla, protože no, oni jak tu, jsou... No, tu vlnu nemusíš těžit, no. No, jasně, já jsem ji ničil, ale špatným směrem. Kámo, kde to mají tu postel? Zvládneš to ještě chvilku? Jo, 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 úplně v pohodě, vůbec nedělej starosti. nevím, kde to mají, ale... Tedy, je... jo, mám to. Je to tam. Supersky. Nice. Víš co, já bych to našel, ale tam, oni to mají tolik bloků vůbec stavěný. La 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 la, nebočkej, teď on nějakou úplně hudbu, ne? Do toho, pojď a naběhneme na něj. <laughs> Chudák, <laughs> ho ulovíme. Já jdu na něj, úplně jako, že už se nebojím, víš co, my nemáme co ztratit ono, jo? No teď jo, teď jo, my se již tak objevíme doma. Hele, běž do něj, já zkusím Dobrý, jít, mám ho ale... do asi. já mu nadvěhnu, když Padu dolů. No, krásně. krásný. Vyhráli jsme první ruci trone. No tak já myslím, že je úplně bezvadný. Hele, popravdě mě to i takhle stačí. a myslím, že tohle to byla moc pěkná hra. Lidi, jestli máte nějaký typy, co dělat ještě třeba jinak, tak klidně dejte vědět, ale jako dopadlo to docela pěkně. Štěstí bylo, že jsme našli ještě ten Legendary Sort na konci celkově fajn hra. Jestli chcete ještě někdy vidět minihry, určitě dejte vědět, nezapomeňte zanechat like. Dole máte odkaz na Halovce, stejně jako v názvu. Na webu máte náramky, trička, dokonce nové i polštářky. No a to bude asi pro dnešek všechno, aspoň takový zpestření. Tak jo. Yes. Tak se zatím mějte, děkuji Halo a zatím čau čau. Taky díky za pozvání a měl jsem jenom mimochodem 13 kg, jo Citrone? No nic, mějte se krásně. Mm -hmm, jenom, mm -hmm, jo, jo. <laughs> tak jo, čau čau. <laughs> zatím čau.